jsem rád, že mohu poděkovat kolegyni Gardini za to shrnutí a obecný úvod, protože mi to umožní se krátce věnovat některým aspektům návrhu stanoviska a to zejména těm, které pokládám za problematické nebo možná lépe řečeno nepříliš jasné. Stejně jako paní zpravodajka, já vítám návrh komise, dokonce se domnívám, že jde o návrh opravdu velmi dobrý. Rád bych pogratuloval DG Grow k dobře odvedené práci. Nedomnívám se, že by náš výbor, výbor pro životní prostředí a veřejné zdraví, měl jakýmkoliv způsobem oslabovat navržený text, a to zejména právě v oblasti kontaminujících látek. Vítám přístup paní zpravodajky v případě limitů pro obsah olova, kde navrhuje poměrně zásadní zpřísnění. Souhlasím s ní také v tom, že, jak píše, prioritu by měla mít ochrana zdraví lidí a zvířat a ochrana životního prostředí, ale obávám se tady, že budeme muset v průběhu dalšího jednání stínových zpravodajů upřesnit výraz té další použité formulace, kde se hovoří o rovnováze s možnými sociálně-ekonomickými dopady těchto opatření, protože zde vnímám určitý rozpor, jestliže máme lidské zdraví jako prioritu, tak je dost obtížné to hned v druhé polovině věty zpochybnit, ale možná, že jde jenom o nějaký šum vzniklý překladem. V tomto kontextu, stejně jako paní zpravodajka, vidím jako hlavní problém návrh na zrušení postupného snižování obsahu kadmia, tak jak jej navrhla komise. Komise navrhuje zpřísnění mezních hodnot ze 60 mg na 40 po 3 letech a na 20 po 12 letech, což by mělo snížit rizika z hlediska zdraví a životního prostředí. Návrh paní zpravodajky na ponechání limitů pouze na 60 mg na kilogram se mi v kontextu už řečené priority ochrany zdraví jeví jako poněkud kontroverzní. A jsem si jistý, že zde bychom měli zvážit naopak spíš opačný přístup, tedy nižší mezní hodnoty a rychlejší postup snižování obsahu kadmia, protože kadmium, to si nebudeme nic nalhávat, je jedním z nejhorších buněčných jedů právě vedle onoho olova, které paní zpravodajka navrhuje podstatně zpřísnit. Odůvodnění návrhu tím, že komise nepředložila dostatečné množství vědeckých důkazů, se jeví v tomto případě jako poněkud problematické, protože je k dispozici, řekl bych, dostatečné množství odborné literatury i vědeckých studií. Nakonec i sama paní zpravodajka uvádí v odůvodnění svých návrhů Smoldersovu studii poměrně zásadní práci z roku 2013, která vcelku jasně říká, že pokud má dojít ke snížení obsahu kadmia, je nutné limity pro obsah kadmia snižovat. Tam se hovoří o 80 mg na kilogram jako stavu, kde se kadmium v půdě neakumuluje, ale jeho obsah se nesnižuje a to je právě to, co my chceme. My chceme, aby se obsah kadmia v půdě postupně snížil. Myslím, že bude potřeba se tomu tématu, tak jak řekla paní zpravodajka, dále věnovat, a to včetně o něch technických aspektů technologií dekadmiace a toho, zda právě tato legislativa by neměla být, a já se domnívám, že měla, tím impulzem, tím inovativním impulzem, který chceme vyslat, a zejména s ohledem na existující pozitivní náznaky o tom, že významní producenti začínají chápat, že bez dekadmiace se některé těžené zdroje setkají s velmi obtížnou perspektivou, protože neevropské trhy, zejména třeba čínský trh, často surovinu s vysokým obsahem kadmia odmítají, právě protože mají nastaveny přísnější limity, než jsou ony limity uvažované, a není podle mě právě s ohledem na stanovenou prioritu ochrany zdraví evropských občanů vhodné, aby ta méně kvalitní, více toxická surovina končila na našem evropském trhu. Paní zpravodajka na několika místech prosazuje dobrovolné zlepšení požadavků na označování. Já tenhle ten krok nesmírně vítám, myslím si, že je velmi správný a pokládám ho za inspirativní a v tomto smyslu předložím návrhy týkající se možnosti dobrovolně označit právě množství obsah kadmia
v produktu. Myslím, že to může být v celé záležitosti určitým řešením a určitým osvěžením toho přístupu. Z dalších detailů, které si podle mě zaslouží pozornost, je otázka biostimulantů, zejména návrh na rozšíření definice o látky, které neovlivňují přímo cílové rostliny, ale ovlivňují strukturu půdy nebo ovlivňují chemismus půdy. Zde musím říct, že se spíš přikláním k tomu původnímu návrhu komise, podobně jako v případě pozměňovacího návrhu 111 ve věci formaldehydu. Já nevím, jestli se bavit čistě jenom o volném formaldehydu, když je možné, že v některých případech je formaldehyd vázán nikoli v chemicky, kovalentně, ale strukturálně. Takže tady si myslím, že budeme muset dál se o tom bavit. Stejně jako o otázce těch takzvaných hnojiv založených na rašelině, leonarditu a lignitu. To si také zaslouží nějakou další diskuzi, protože právě masivní těžba těchto záležitostí činí značné problémy. A na závěr, paní předsedkyně, děkuji, bych rád ještě chtěl požádat komisi o komentář, až bude reagovat právě k otázce limitů pro kadmium a samozřejmě také k pozměňovacím návrhům 30, 31, 32, což je snižování obsahu nutrientů u kapalných hnojiv. Tam by mě zajímal komentář komise. Děkuji.